Letní absenci sportovního dění ve městě se snažili vyplnit organizátoři již 5. ročníku Karla Cupu. Dvoudenní turnaj v Malé Kopané se tradičně odehrával na hokejbalovém hřišti na Cukrovaru. Letos si přišlo zahrát svůj oblíbený sport celkem 15 mužstev. Hráči byli většinou z Kralup, ale přijeli i z Odolena Vody a z Prahy. Hrálo se 2x 10 minut, i tak byly zápasy pod horkými slunečními paprsky vyčerpávající. 4 hráči v poli a 1 gólman se snažili vsítit gól do soupeřovy branky. Gólmani střežili větší branky než loni a nesměli chytat rukama. Organizátoři turnaje si od toho slibovali více gólů a větší atraktivitu zápasů, což diváci potvrdili. V sobotu se hrála základní část turnaje, v neděli pak nadstavbová část a finálové zápasy. Vítězem letošního Karla Cupu se stalo po dramatickém finálovém boji družstvo Podsem Kamdeš. Zlatý gól padl v prodloužení. Stříbro získala Vodolka 1. Třetí příčku si vybojoval Hoči Dream Team a čtvrtí skončili hráči Vodolky 2.